Koho jsem ohlásit, prosím? Vy mě chcete ohlášovat, ale k smíchu. Vy to je, ale nesmí nikoho pustit. A já vám zase říkám, že já chodím všade bez ohlášení a hlavně sem chodím bez ohlášení. Protože... Karlo! Vojdo! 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 Poličko, tohle je můj Ivan, víš? Pola Krušinová. Těší mě se. Ale děti, jak jste to směšně ustrojení? A proč máte mě tu na kabátě? Jen si raj na překvapenost. Zkrátka si přijela po svatbě, ale budiš ti to odpuštěno. Po svatbě? Ale svatba je přece až zítra. Zítra? Ale Poličko, vždy jsme ti přece poslali telegram, ne? No právě proto. Já jsem si myslela, že jste svatbu o jeden den odložili a proto jste mi poslali telegram.